Já jsem... Ta Itálie je dobrá, co? Vzpomínám, co znamená ty tílkaře. Jo, jo. Ojej. Nedělej to. Dostanete přes hubu, přestaňte. Ne. A ty jsi rebel. Shadows make shades in the light, and I don't know what they might. Jsi z toho napjatej? Jsem úplně ve špuně z toho. Tak ti musíš dělat uchvácenýho. A je to. Na to jsme tady čekali, jo? Jo. Tak co Milan? Peču se jako prase na ohni. Já... jako ananas na grillu. Na grillu. Kozí říct again. Všude jsou tu lidi. Jak se vám líbí Miláno? So far, so good? Je to Babylon. Permission of the journey is completed. The cab is already bought. On board. Yeah, Boarded. Okay. And nothing is more we can do. Že byla Shakira? A co bude dělat teď dál? Aj. Ale mě nechce. Ne! Moje hrníček! Já bych chtěl dneska za den, Ele. Na tom. Jsi můj oblíbený idiot. 11. srpna. Hele, nějaký lesík tamhle, Jindří. Lesík. Ale roste nějak. Cheers. Proč tam stojíte? Protože tady parkovat nesmím. U té zóny. Tak jsme se parkovali, jak tomu se tomu stoupit. Plán, budeme chodit po jednom. Tady potom řekneme si kap a budeme tam... A proč? Protože jsme vezli do tříhvězdičkový restaurace. Hotelu. Kam jsme neměli vůbec líst. Takže jsme utekli. No, a tak utíkáme dál. Svedli jsme to na to, že na to nemáme a jen tam neměli pizzu. Tak co? Bylo to líbezný? Asi třikrát jsem měla potřebu se toho číšníka zeptat, jestli nemá syna. A ti líbilo se ti to? Jo, dobrý, byli fajnový kus. Jdeme. Do malinký kousek. No a dal jsi to mezi dvě cookies.
zpětění je moje vaše moto. To snad není pravda. Se zpět se v čouru. Čouru. To ne teda. To teda budu reklamovat teda tohle. No Kristovi ráno. Takovýhle to mohlo být hezký. Vy mohli si říkám, si dát odkaz na toto video, ne? Ha! Jeje. Kdyby jako chtěli tě uznat. Čokoládový hovínkový flek na zádech. Oh no. It's... Ale ne, nejvíc nechutné jí prase. Nejvíc. Co děláš? Elišky, nohy šmatralky. Nejnechutnější prase. Ona š... Ona šmatrala. Tati, co si o tom myslíš? Podle mě to bylo geniální, viď? Jo, ty jsi soustředěnej, promiň. Ne, ale ty už zase vyhlížíš. To jsou hrozně aktivní lidi tady v té vesničce. Jedeme. Tak co vy šťávy, jak si užíváte? Paláda, hele. Na ně to. Ty jsi asi největší. Myslel jsem, že potom to vezmeme tady. Tomu dáme. Doritos. To jsou 7 hodin. Jedeme a Doritos. Lo sai che la tachipirina 500 se ne prendi due diventa 1000. My jsme to vzali a zašli jsme se do kavárny a teď tady jenom pijeme ledovou. Rozemrval jsem kámen prsteníčkem na levé noze. Co teprve ta pravačka? Co teprve ta pravačka? Ta by rozplula tamhle. Ukazovat vám to nebudu, protože proč bych zbytečně utrácel svou krev. To spadne. Já ti taky říkám, že to spadne. Mně se to úplně nelíbí, tyhle ty stavbičky. Tati, ale někdo ne... Vode asociál. Jindě má silent party bez hudby. Pojď sem. Někdo mi cákl na moji nožičku. A já ti teď nechám to slíznout. Protože já takhle nejedu. No to ne. Dělej. Chyt si. Ne. Ne.
Milej. Nebudu to lízat. Oblízni to. Ukeč to. Fuj. Dvě vrátce. Vrachotí! Jsem pletař kohokoliv na... Já to nepletu! Jsem pletař kohokoliv na... Já to chápu. Co to je, Elis? Na čem je? Už nemůžu. Tak, ono to 12 dní... To přichází a když to přijde, tak je to ještě jako rozbitý, tak to ne, to budu reklamovat, to ne. 20. října 2020, Haníčky po druhé. Tati, čukáš si do toho? Ale při sledování v zajetí démonů dvě prostě celou dobu stojí v síru. To není celou dobu, třeba mil. Tati, Eli celou dobu stála v síru.